vás dalšího videa. Dneska bych se chtěl opět zaměřit na jeden z vašich dotazů, který se dneska týkal variací přítahových cviků. Jednoduše, jak vlastně do tréninku zařazovat různé přítahové cviky na rozvoj zad. Ještě předtím, než začneme, tak upozorním, že vlastně poznámky nebo cviky, které zde mám napsané, najdete odkaz dole v popisu videa. Přesměruje vás to na blog na ironwarriors.cz, takže tam najdete přesně ty informace, které mám tady na tabuli. Vím, že se to nedá přečíst, takže klikněte do blogu, uvidíte přesně popsané ty cviky. A dneska, jak už jsem říkal, teda zaměříme se na ty různé variace přítahových cviků. Konkrétně jsem vybral 3 kategorie, kterým se budeme věnovat. U každé kategorie jsou vlastně 3 cviky, 2 variace horizontálních přítahů, 1 variace potom vertikálního přítahu. Neboť to jsou vlastně ty hlavní, řekněme, pohybové nebo hlavní pohybové vzory těch přítahů, které my chceme mít v rámci toho tréninku. Máme tady 3 kategorie. První je určena na rozvoj síly, to znamená čistě vlastně síla přítahová, svalstvo zad, ale také do toho můžeme zahrnout vlastně třeba bicepsy. Máme tady potom další kategorii rozvoj svalové hmoty. Tohle se hodí především pro kulturisty, kterým jde třeba o to, aby rozvíjeli vlastně pomocí těch přítahových cviků svalstvo zad. A potom tady máme kategorii, která se věnuje, řekněme, sportu nebo v uvozovkách nějakým funkčním přítahům, které do toho pohybu vlastně zahrnují také, řekněme, nějaký antirotační pohyb, velká spolupráce třeba toho středu těla, nebo potřebujeme také vyvíjet stabilitu v oblasti kyčlí a tak dále. Takže první kategorii, na kterou se zaměříme, je ta kategorie, která je určená pro rozvoj síly. Osobně vlastně tuhle kategorii používám často ve svém tréninku, vlastně pro rozvoj, řekněme, těch svalů, které jsou důležité pro mrtvý tah. Jo, máme tady proto třeba přítahy v předklonu. Já osobně používám vlastně pro rozvoj síly přítahy v předklonu s cheatingem, to znamená s lehkou vlastně dopomocí třeba od těch nohou nebo s lehkým pohybem toho těla, abych dokázal zvednout o něco větší váhu. Řekněme, že vlastně tady ty přítahy v předklonu provedené tímto způsobem nejsou až tak určené třeba na rozvoj svalstva té horní části zad, ale jsou určené pro rozvoj horní části zad, spodní části zad, také hýždí a vlastně třeba hamstringů, spodní části zad, které drží izometrické napětí během toho cviku. Jo, to znamená, že pro tu sílu přítahy v předklonu zde můžou být prováděny s tím cheatingem. Pokud bychom je chtěli přítahy provádět třeba pro rozvoj svalové hmoty, tak je důležité, aby ty přítahy byly prováděny především třeba tou horní částí zad. Jo, snažíme se proto ten cheating u toho cviku omezit. Může tam být lehký, ale tak, abychom nestráceli vlastně napětí z těch svalových partí, které chceme rozvíjet. Jo, to znamená, proto třeba já přítahy v předklonu volím především pro rozvoj té síly. Pokud se potom jedná o svalovou hmotu, dávám tam raději nějaké jiné cviky, které nenutí až tak tomu cheatingu a umožňují lépe zasáhnout ty procvičované svalové partie. Druhý cvik, který zde máme na rozvoj síly, jsou přítahy jednoručky s pauzou na zemi. Jednoduše ve stoje zase cvik, který nám umožňuje, řekněme, použít velkou váhu, umožňuje nám dát velkou sílu a explozivitu také do toho přítahu. To znamená, že se velmi hodí vlastně zase pro rozvoj přítahové síly té horní části zad, ale také důležité stabilizace vlastně celého trupu během toho přítahu. Takže velmi dobrý pro rozvoj vlastně té síly. A potom samozřejmě klasické zhyby, které nám potom můžou pomoci vlastně s rozvojem síly těch vertikálních přítahových cviků. Jo, takže zhyby patří také do této kategorie na rozvoj síly. Teďka důležité, jak my vlastně můžeme provádět tady tuto kategorii, to znamená provádět jednotlivá opakování. Během toho rozvoje síly nám nejde až tak moc, řekněme, jako třeba u těch cviků na svalovou hmotu, abychom neustále cítili napětí v té dané svalové skupině. U těchto cviků, stejně jako třeba u dřepu, benchpressu, mrtvého tahu, nám jde o to, abychom zvedli jakoby co největší váhu, což nám pomůže vybudovat vlastně tu sílu celkovou, kterou my chceme mít. Jo, důležité je opravdu nezaměňovat to s tím cílem rozvoje svalové hmoty, kde zase nám jde o to, abychom drželi konstantní napětí v té procvičované svalové skupině. Jo, to znamená, pokud nám jde o tu sílu, tak se snažíme o to, aby ta pozitivní fáze toho cviku byla vždycky explozivní, zapojili jsme velké množství těch motorických jednotek, velká, rychlá vlastně svalová vlákna. Tím pádem se snažíme vlastně o tu explozivní fázi, abychom toho dosáhli někde zhruba v rozsahu 6 až 12 opakování.
Co se týká té negativní fáze, tak víceméně by měla být provedena tak, aby ta váha byla pod kontrolou, jo? To znamená, neměla by s náma ta váha nějakým způsobem házet, měli bychom ji kontrolovat, tak abychom se nezranili, a potom se snažíme, jak už jsem zmínil, o tu expozitní pozitivní fázi. To znamená, tohle byla kategorie těch přítahových cviků určených pro rozvoj té síly. Tady druhá kategorie potom na rozvoj svalové hmoty, tak zde máme přítahy jednoruček s oporou hrudníku. Pokud nám jde o rozvoj vlastně té svalové hmoty, tak jde vždycky o to, abychom dokázali třeba to tělo maximálně stabilizovat, proto používáme třeba ty přítahy jednoručky s oporou hrudníku, popřípadě zde přítahy jednoručky s nohou na lavici, nebo potom stahování kladky, popřípadě odporové gumy jednou rukou. Proč? Protože ty cviky můžeme zařadit v uvozovkách do kategorie izolovanějších cviků, kde vlastně to tělo zastabilizováno za pomoci nějakých vnějších faktorů. To znamená, třeba ta lavička nám pomáhá stabilizovat ten hrudník, nemusíme pracovat tak, řekněme, spodní části, ale hýždími, hamstringy, na které by se nám mohly podílet na té stabilizaci. Jednoduše vlastně ta lavička nám poskytne tu stabilizaci. Tím pádem se můžeme více soustředit na to, jakými svaly provádíme ty přítahy, a můžeme udržet lepší vlastně napětí v tom svalu, který chceme procvičovat. Tím, že tam dokážeme udržet lepší napětí, řekněme, nějaké propojení mysli a těch svalů, jak se říká mind-muscle connection, tak můžeme zasáhnout lépe tu procvičovanou svalovou skupinu, což je to, o co nám jde vlastně u rozvoje té svalové hmoty. Cviky, které budeme používat, jsme si vlastně teď řekli, samozřejmě u nich můžeme různě měnit třeba úchopy, jo, těch přítahů s jednoručkou, s oporou toho, nebo s jednoručkama s oporou hrudníku, můžeme stočit do pronovaného úchopu, jo, to znamená, palce směřují k sobě, abychom zasáhli třeba více tu horní část a zadní delty, rombické svaly, horní část vlastně toho širokého svalu zádového, můžeme si stočit jednoručky zase do podhmatové pozice, kde zasáhneme více spodní část toho širokého svalu zádového, spodní část trapézu, jo, nebo neutrální úchop, zase můžeme zvolit. Záleží tedy na nás, jak už si s tím úchopem vyhrajeme. Provedení, které zde máme, tak je kontrolované, jak v pozitivní, tak v negativní fázi. Jak už jsem říkal, u těch cviků na rozvoj svalové hmoty nám oproti těm cvikům na tu sílu nejde ani tak o to, jakou váhu používáme. Samozřejmě se snažíme používat co největší, abychom vyvolali vlastně tu velké mechanické napětí. Nicméně důležité je zde právě, abychom udrželi to napětí v té cílené svalové skupině. Jo, to znamená, že pokud provádíme ty přítahy, tak se snažíme o to, jak v té pozitivní, tak v negativní fázi nestrácet napětí v tom procvičovaném svalu. Takže pokud provádíme negativní fázi, jdeme kontrolovaně, ve spodní pozici se potom snažíme bez nějakého trhnutí spíše plynule přejít do té přítahové nebo pozitivní fáze toho cviku. Zde provádíme 8 až 20 opakování na každý cvik. A třetí kategorie, kterou máme ji tady napsanou jako sportovní, protože jednoduše vlastně ty cviky, které zde máme, tak budou mít velký přenos třeba do těch sportovních situací, jak už jsem říkal, vyžadují spolupráci celého těla. Samozřejmě třeba přítahy v předklonu také vyžadují spolupráci celého těla, ale odehrávají se především v té sagitální rovině. Zde můžeme uvažovat nad tím, že jsou ty pohyby více 3D, jednoduše protože například třeba u toho bird dog rows, kdy mám jednu nohu na lavici, druhá je natažená vzadu, tak vlastně zase nutíme pracovat svalstvo okolo kyčlí, nutíme spolupracovat také střed těla, jednoduše proto, abychom odolávali nějaké té rotační síle, která se nás snaží vlastně převrátit na druhou stranu, kde máme tu jednoručku. To znamená, že zase už se nám zapojí do hry i jiné svalové skupiny, než třeba u těch přítahů v předklonu. To znamená, proto jsou tady v uvozovkách klasifikovány jako ty funkční, jo, takže máme tady bird dog rows, přítahy jednoručky na 45 stupňové hyperextenzi s tím, že máme vlastně zatěny, nebo že se držíme pouze jednou nohou, máme zapřenou na té 45 stupňové hyperextenzi. Můžeme zde zapojit také jinou rotaci vlastně v tom hrudníku, což nám ještě více vlastně připomíná ty sportovní činnosti nebo ten sportovní pohyb, který je často rotační. A potom zde máme v kategorii vertikálních přítahů pullover. Proč? Jednoduše proto, že pullover
je cvik, který nám umožňuje vlastně protáhnout, řekněme, ten široký sval zádový, posilujeme také vlastně přední sval pilovitý, zaměřujeme se také na mobilitu ramen. Je to cvik, kterým my dokážeme vlastně také zlepšit stabilitu v oblasti toho ramene v té pozici, kdy máme ruce nad hlavou. Takže cvik, který je opravdu přenositelný potom do těch sportovních situací, tak, abychom vlastně vybudovali stabilitu a sílu v oblasti těch ramen a horní části zad. Co se týká provedení, tak provádíme tu pozitivní fázi tady u těch sportovních cviků, řekněme explozivně, s tím, že my tyhle cviky nebo povaha těch cviků je taková, že vždy jsou trošičku více kontrolovanější, alespoň v té negativní fázi, abychom třeba nestratili rovnováhu právě, protože nutíme, jak už jsem říkal, do spolupráce také ostatní ty svalové skupiny, takže ta negativní fáze je automaticky trochu více kontrolovanější, v té pozitivní fázi se můžeme snažit o ten explozivnější přítah. Zase je to více podobné, ty sportovní variace přítahu můžou být podobnější provedením těm variacím na tu sílu spíše, než těm variacím na tu svalovou hmotu. Provádíme 8 až 12 opakování. Jo, samozřejmě, ještě než se vrhneme na ukázku těch jednotlivých cviků, tak ty kategorie můžeme v tom tréninku používat všechny. Záleží potom, jestli trénujeme sportovce, jestli trénujeme nesilového sportovce, jestli trénujeme silového sportovce, popřípadě jestli trénujeme kulturistu, opravdu záleží na tom, koho trénujeme. Jo, pokud je kulturista, sportovec, tak samozřejmě bude využívat více kategorie tady z těch na ten rozvoj svalové hmoty. Sem tam se mu mohou hodit také cviky na rozvoj té síly, popřípadě nějaké variace tady těch funkčních sportovních přítahů, aby udržel nějakou obecnou atletičnost v rámci toho tréninkového programu, se může také hodit. Stejně tak nesilovým sportovcům se můžou hodit cviky na rozvoj třeba té svalové hmoty, pokud potřebují zvýšit svalovou hmotu v některé svalové partii, tak zase bude vhodnější zařadit nějaké vlastně tady ty izolovanější cviky, zejména pokud se to týká potom té horní části zad, můžou se hodit třeba ty přítahy jednoduček s oporou hrudníku a tak dále. Takže tohle by bylo k té teoretické části tady u tématu variace těch přítahových cviků a teď už se podíváme na provedení jednotlivých cviků, které zde máme. První se zaměříme na cviky z kategorie cviků určených. První se zaměříme na cviky z kategorie na rozvoj síly. První cvik, který zde máme, jsou přítahy v předklonu. Jak už jsem říkal, budeme je provádět s lehkým cheatingem tak, abychom dokázali zvednout větší zátěže. U přítahu v předklonu můžeme zvolit jakýkoliv úkop, můžeme zvolit zase užší, který je podobný mrtvému tahu, můžeme zvolit širší, který je víceméně podobný tomu, jaký používáme na bench press, popřípadě můžeme zvolit užší úkop podmatový, záleží zase na nás, co chceme trénovat. Nicméně obecné provedení jednoduše chytneme činku, vytáhneme nahoru z této pozice, nadechneme, zpevníme, zasuneme hýždě vzad, činku dáme zhruba do půlky holení, lehkým pohybem nahoru si potom pomůžeme a vykonáváme přítahy. Důležité je, že vlastně ten přítah směřuje zhruba někam na oblast pupku. Důležité je také, abychom tlačili ramena dolů a lokty se snažíme přitahovat k tělu. Takže tohle byl první cvik z této kategorie. Druhý, který zde máme, jsou přítahy jednoručky s pauzou na zemi. U přítahu jednoruček s pauzou na zemi si stoupneme tak, aby byla jedna noha dopředu, druhá noha bude vzadu, mírně vytočená ven. Tím pádem zde uděláme prostor, současně jednou rukou se opřeme o lavici, po případě o stůl na jednoručky, záleží, co máme k dispozici, pořádně je chytneme tak, abychom vytvořili stabilitu v oblasti středu těla. Z této pozice potom chytneme jednoručku v natažené paži a následně potom zahájíme přítah, který by měl směřovat zhruba někam sem do oblasti, řekněme, pod spodní část žeber, jako kdybychom chtěli loket zastrčit do kapsy u kalhot. Pozitivní fáze, jak už jsem říkal, v té teoretické části by měla být provedena explozivně, zase zatlačíme vlastně rameno dozadu. Snažíme se o to, aby ten pohyb byl ale vykonáván především vlastně těmi zády, popřípadě
nebo svlastem těch zad a nedošlo k tomu, že se exte nebo že se zbytečně moc vytáčíme v oblasti tady té spodní části zad. Ta ruka by měla být neustále zapřená pořádně do té lavice, stejně tak nohy. Cvik vypadá následovně. Vykonáváme pro počet opakování, který jsme si řekli v teoretické části. A teďka se podíváme na třetí cvik, který máme v této kategorii. Poslední cvik, který máme v kategorii určených na rozvoj síly, jsou zhyby. Zase můžeme vykonávat libovolným uchopem, neutrálním, podhmatem, nadhmatem. Záleží na nás, na naší preferenci, které, nebo řekněme, který uchop je pro nás pohodlný, tak abychom mohli vykonávat ten cvik s co nejmenším omezením, třeba v pohyblivosti. Jo, pro většinu sportovců to může být ten neutrální uchop, popřípadě takový, který nám umožňuje zvednout co nejvíce, takže to může být třeba podhmatový uchop. Každopádně u všech variant důležité je, když zahajujeme ten cvik, tak abychom se snažili mírně, řekněme, podsadit pánev, nohy můžeme natáhnout trošičku dopředu, čímž vlastně zpevníme střed těla, měli bychom potom zabránit nějakému houpání dopředu dozadu. Cvik vypadá následovně, chytneme nohy, můžeme dát mírně dopředu, držím tu. Vykonáváme pro počet opakování, který jsme si řekli v té teoretické části. A teďka už se podíváme na druhou kategorii určenou pro rozvoj svalové hmoty. Prvním cvikem, který máme v kategorii pro rozvoj svalové hmoty, jsou přítahy jednouček s oporou hrudníku. Jednoduše lehneme si na lavici tak vlastně, aby ta horní část hrudníku byla pryč z té lavice, následně potom chytneme jednoručky. Zapřeme se nohama do země, držíme jednoručky, cvik můžeme vykonávat tak, že vlastně pustíme lopatky úplně od sebe v plném rozsahu pohybu, následně potom začneme pohyb tak, že zatáhneme lopatky dozadu a dokončíme potom přítah těmi lokty, jdeme co nejvýše. Zase, jak už jsem říkal, můžeme si zvolit libovolný uchop, pronovaný více do té horní části zad, podmatový více do spodní části toho širokého svalu zádového, popřípadě neutrální, který máme takový rovnoměrný rozvoj potom svalstva toho těch zad. Takže vybereme si, řekněme, neutrální uchop, držíme, pustíme lopatky od sebe, zatáhneme nahoru, dokončíme přítah. Během přítahu také vlastně, když jdeme tu negativní fázi, můžeme hrudník trošičku více sklonit, řekněme, nebo zatlačit do té lavice, tak abychom dosáhli plného protažení v oblasti těch lopatek. Následně, pokud provádíme tu pozitivní fázi, tak se zase snažíme hrudník vlastně mírně vyprsit, dostat do té extenze, tak abychom mohli maximálně stáhnout vlastně ty lopatky k sobě, dostali lokty co nejvíce a dosáhli co největší kontrakce svalstva těch zad. Teďka se podíváme na druhý cvik z této kategorie. Druhý cvik, který máme v kategorii na rozvoj svalové hmoty, jsou přítahy jednoručky s oporou nohy o lavici. Zase cvik, který nám poskytuje hodně vlastně vnější stabilizace, to znamená, máme nohu na lavici, ruku na lavici, můžeme se pořádně zastabilizovat, potom druhá noha je položená na zemi. Z této pozice vlastně, kdy máme jednu nohu na zemi, druhou na lavici, pořádně se zapřeme. Důležité je, že tu nohu chceme dát teďka co nejdále a nahnout se trochu dopředu, tak aby vlastně většina té váhy byla položena na tom širokém svalu zádovém, nebo už měli jsme napětí v tom širokém svalu zádovém od začátku toho pohybu. V momentě, když bychom se posunuli sem, tak sice zvedneme větší váhu, ale většina zatížení bude směřovat do té spodní části zad, nikoli do toho širokého svalu zádového, který vlastně se teďka zapojí mnohem více už od začátku, pokud budeme natažení trochu více dopředu. Zapřeme se rukou, zapřeme se nohou, chytneme jednoručku, zase můžeme zvolit libovolné uchopy, podobně jako u přítahu jednoruček s oporou toho hrudníku. Následně zase ten přítah směřuje takovým obloukovým pohybem, loket směrem někam pod spodní část žeber, po případě, jako kdybychom chtěli dát jednoručku do kapsy u kal. Důležitý
důležitá zde zase práce lopatky, kterou se snažíme dostat co nejdále vlastně k té zemi nebo co nejdále od středu těch zad, od páteře a potom v té pozitivní fázi se ji snažíme přiblížit co nejvíce k té páteři, dosáhnout maximální kontrakce svalstva zad. Teďka se podíváme na třetí cvik, který máme v této kategorii. Třetí cvik, který máme v této kategorii, je stahování kladky, popřípadě odporové gumy, jednou rukou v sedě. Jednoduše zase velmi v úvodovkách izolovaný cvik, který nám umožní procvičit ten vertikální přitahový pohyb. Jednoduše sedneme na zem, nohy můžeme rozkročit nebo u sebe, záleží na naší preferenci. Potom si chytneme horní kladku, popřípadě odporovou gumu, kterou mám já. A nyní vlastně začneme pohyb tím, že necháme rameno vytáhnout hodně nahoru. Z této pozice potom začneme tak, že zatáhneme dolů a potom dokončíme vlastně ten pohyb tím, že stáhneme loket co nejvíce zase dolů, zase směrem do kapsy u kalhot. Druhá ruka může být na břichu, může být vedle. A začínáme ten pohyb. Zase důležité během té pozitivní fáze se snažíme trochu zvednout hrudník nahoru, tak abychom mohli dostat ten loket co nejdále. Teď se podíváme už na třetí kategorii cviku, která je určená pro ten sport. Ve třetí kategorii máme cviky, které jsou v vozovkách trochu více funkčního charakteru, neboť vlastně během těch samotných přítahů musí velmi pracovat také svalstvo středu těla, popřípadě spodní části těla, které jsou důležité potom pro stabilizaci toho pohybu. První cvik, který máme v této kategorii, je prdokrous. Jednoduše půjdeme na lavici, klečíme na jedné noze, druhá noha je natažená dozadu. Důležité zde je, abychom cítili vlastně zatnutí jíždě na té noze, která je potom natažená dozadu. Jedna ruka je potom zapřená o lavici, držíme pořádně stabilitu, druhá ruka potom provádí samotný přítah. Důležité je, aby vlastně ten pohyb zase toho přítahu směřoval do plného protažení a následně potom loket někam pod úroveň spodní části žeber, popřípadě jako kdybychom přitahovali tu jednu ručku do kapsy. Tohle máme první cvik z této kategorie, teďka se podíváme na druhý cvik. Druhý cvik v této kategorii jsou přítahy jedné ručky na 45 stupňové hyperextenzi s tím, že jsme zapřeni pouze jednou nohou. Půjdeme na 45 stupňovou hyperextenzi, zapřeme se jednou nohou, druhá noha je položená za těmi opěrátky. Následně potom chytneme jednu ručku na protilehlou ruku, to znamená, pokud máme zapřenou pravou nohu, budeme cvičit levou rukou. Jak jsem říkal, můžeme do pohybu zapojit také rotaci v oblasti té hrudní části páteře, to znamená, držíme jednu ručku, pravá ruka je tady a následně, když vykonáváme potom přítah, tak pravá ruka jde dolů, levá nahoru a naopak. Během pohybu je zase důležité, abychom měli neustále vlastně zatný zadek na té noze, která je zapřená do té opěrky. Držíme střed těla, vykonáváme potom přítahy na střídačku. Vlastně ta levá ruka jde pořádně nahoru, pravá se protáhne co nejvíce dolů a zase pravá jde nahoru, levá se protáhne co nejvíce dolů. Cvik vykonáváme pro počet opakování, který jsme si řekli v teoretické části a teďka se podíváme na třetí cvik. Třetí cvik, který máme v této kategorii uvozovkách funkčních cviků, je pullover. Budeme je vykonávat tak, že si lehneme křížem přes lavici, tak aby horní část zad byla opřená o tu lavici. Popřípadě, pokud by někomu dělal problém to, že má hlavu bez opěry, může se posunout tak, aby měl hlavu opřenou. Potom chytneme jednu ručku do této pozice a následně, pokud jdeme vlastně do té spodní fáze, přitahujeme jednu nohu nahoru, druhou tlačíme jakoby do hip thrustu. Zpátky dáváme zase nohu dolů a vracíme jednu ručku nad hlavu. Důležité zde je, že vlastně během pohybu ta stojná noha se snaží tlačit zadek co nejvíce nahoru, pomyslně do hip thrustu, tak abychom měli zpevněnou celou zadní část těla. S jednou ručkou potom se jdeme co nejvíce za hlavu, snažíme se ji držet zase v co nejvíce natažených rukou, samozřejmě méně pokrčené mohou být.
Jednoručku potom se vracíme pouze, řekněme, na oblast obočí, tak abychom nestráceli napětí z oblasti svalstva těch zad. Tohle byl tedy poslední třetí cvik z kategorie těch sportovních nebo v uvozovkách funkčních. Současně je to všechno, co mám pro toto video. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, navštivte taky ironwares.cz. V e-shopu máme webinář organizace silového tréninku, máme tam knihu základních tréninkových metod Iron Warriors, tréninkové programy na rozvoj síly, na rozvoj svalové hmoty, powerlifting klub, kde probíhá celoroční programming na rozvoj síly, dřepu, benchpressu a mrtvého tahu. Nezapomeňte prosím taky navštívit naše sponzory Suprex.cz, kvalitní doplňky stravy a cbdpharma.cz, pokud máte zájem o konopné produkty, konopnou mouku, CBD kapky, tak cbdpharma.cz mají také poradnu, kde vám mohou poradit, jak vlastně třeba CBD kapky dávkovat. To už je všechno pro toto video, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího. Ahoj! Thank you.